Taky už jste viděli na internetu takový ty záhadně zdeformované věci, které by rozhodně měly být rovný. To je většinou snaha lidí, kteří chtějí být na fotce hubenější, než ve skutečnosti jsou, použijou k tomu nástroj skapalnění, ale tak nějak si už neuvědomí, že skapalnění působí i na to, co je za nima. My tady v tomhle videu pomůžeme schodit pár kilo tady tomuhle pánovi a ukážeme si, jak to udělat, aby nám to nezdeformovalo tu stěnu za ním. Tak jdem na to. Nazdar, moje jméno je Tonda Mika a mám moc rád Photoshop. Máme tady takovýhleho chlapíka a jako první, když ho chceme zhubenit, tak rovnou použijeme nástroj skapalnění. Ještě předtím si ale zkratkou Ctrl-J skopíruju tady tu vrstvu, aby jsme to měli dvakrát a pravým tlačítkem tu vrstvu převedu na inteligentní objekt, aby jsme pracovali nedestruktivně, aby jsme ten filtr mohli případně kdykoliv ještě poupravit a nebo vypnout nebo změnit a tak dále. Skapalnění najdete v hlavním menu ve filtrech a nebo můžete prostě zmáčknout Shift-Ctrl-X. Budeme používat hned tady ten první základní nástroj a ten funguje velmi jednoduše. Je to na bázi štětce, takže hranatý závorky fungujou, jo, měním velikost štětce a stačí jenom kliknout a potáhnout a díky tomu se obraz upravuje tím směrem, kterým táhnu. Teď jsem ho teda spíš pokřivil, než zhubenil, takže zkratkou Ctrl-Z se vrátím zpátky. No a když chci zhubeňovat, tak zkrátka ze všech stran toho chlapíka takhle zúžím. Tak, myslím si, že docela dobrý. Takhle to vypadalo předtím a takhle potom. No, dokonce i obličej jsem mu trošku zhubenil, ale můžeme vidět, že tady za ním to vypadá, jako kdyby se za ním schovávala nějaká miniaturní černá díra a ohýbala časoprostor, jo, prostě ty cihly tam jsou úplně zdeformovaný. Takže tady kliknu na OK a teď jak to opravit? Teoreticky se nabízí možnost, že bychom tady té vrstvě, kde máme to skapalnění, vytvořili masku, klávesou B bych vzal obyčejný štětec, černou barvu, krytí i hustotu 100%, vzal bych měkký kulatý a prostě bych tady v té masce černou barvou vymazával to, co jsem předtím ohnul. Akorát problém je v tom, že jakmile se přiblížíme k tomu chlapíkovi, tak začneme jako zpátky vracet jeho původní šířku, protože on je vespod širší, takže takhle to úplně nejde. Ale ono by to šlo, pokud by ten chlapík na té původní fotce vůbec nebyl a to právě teď uděláme. Tu vrstvu se skapalněním si skryju, označím si tady tu původní vrstvu, zase zkratkou Ctrl-J si ji skopíruju, aby jsem měl zálohu té původní fotky. A teď jakým způsobem ho z té fotky vyretušovat? Photoshop nám nabízí hned několik možností, můžeme využít buď úplně základní výplň podle obsahu, nebo použít nástroj odebrat, a nebo použít nějakou takovou tu moderní umělou inteligenci a vyplnit to pomocí generativní výplně. Samozřejmě pokud máte nějakou starší verzi Photoshopu, tak generativní výplň ani nástroj odebrat tam mít nebudete, ale v tomhle tom případě si myslím, že by dost dobře mohlo fungovat i to vyplnění klasický. Vždycky, když ve Photoshopu potřebujete takhle něco vyplnit, tak je třeba mu nejdřív dát výběr, protože Photoshop bude potom vyplňovat logicky to, co je uvnitř výběru. To můžeme udělat buď ručně, když si tady vezmu nástroj mnohoúhelníkové laso, jo, tak s nějakou rezervou bychom ho mohli takhle vybrat, ale protože jsme líní, tak to uděláme jinak. Normálně v hlavním menu kliknu na výběr a objekt. Photoshop pozná, jaký objekt se nachází na této fotce a výběr nám automaticky vyrobí. A už můžeme vidět, že chlapík je vybraný, ale rozhodně tam budeme chtít dát ještě nějakou rezervu, protože teď je to úplně těsně kolem toho obrysu. A když si třeba víc přiblížíme, tak je vidět, že prostě nám to trošku ještě prosakuje, takže by ta výplň nebyla dokonalá. Takže ještě v hlavním menu kliknu na výběr, změnit a rozšířit. Tady nastavím třeba nějakých 20 pixelů v závislosti na rozlišení té fotky, ve které pracujeme, kliknu na OK a můžete vidět, že teď ten výběr už máme krásně s rezervou. Nyní zmáčknu zkratku Shift F5. Ve výplni tady v obsahu nastavím podle obsahu a klikám na OK. Výběr už nepotřebuju, tak ho zkratkou Ctrl-D zruším a když přiblížím, tak si můžete všimnout, že to vůbec nevypadá špatně. Jo, dokonce kdyby tahle fotka měla nějaký obrovský rozlišení, tak si troufám tvrdit, že by tohle bylo i lepší než generativní výplň, protože generativní výplň generuje ty obrázky v relativně dost malým rozlišení zatím. Takže takhle to vypadalo předtím a takhle potom. Jasně, ty cihly nejsou dokonalý, jo, tady vidím, že jsou nějaký
nepřesnosti, ale nás zajímá vlastně jenom kousíček za tím chlapíkem a to se nám rozšířilo docela dobře, protože tady, kde jsou ty nesrovnalosti, když to takhle označím a zase vypnu to, co se nám vygenerovalo, jo, tak vlastně to ohraničení je tady a tam už budeme mít určitě toho našeho hubenějšího chlapíka, takže nám to nebude vadit. Takže já zase zapnu naší vyretušovanou zeď, zapnu i našeho hubenějšího chlapíka. Tady tu masku nechceme, takže označím deletem vymažu. A teď, když tu masku zase tady vpravo dole vytvořím a vezmu si zase štětec s černou barvou, pravým tlačítkem tentokrát vezmu tvrdý kulatý. A teď, když budu kreslit, no tak se můžu úplně k tomu chlapíkovi přiblížit a ten tlustší chlapík tam už nebude, protože jsme ho z té stěny vespod vyretušovali. A jasně, mohli bychom to takhle jakoby udělat celý ručně, ale pokud jsme líní, tak opět použijeme automatický výběr. Takže tady tu masku deletem opět smažu a klikám zase v hlavním menu na výběr a objekt. Photoshop teď rozpozná, že náš chlapík je hubenější a vytvoří nám jiný výběr. No a teď, když máme aktivní výběr, tak v první řadě tyhle automatické výběry je vždycky potřeba ručně zkontrolovat, jestli někde moc neustřelil. Tady zrovna si myslím, že je to OK, tak mu to necháme, případně to můžeme ještě ručně doladit kdykoliv v té masce. No a když máme na plátně aktivní výběr a klikneme vpravo dole na ikonku přidat masku vrstvy, tak výběr se automaticky převede do masky. Ta maska vypadá takhle. A takhle to vypadalo bez masky a takhle s maskou. Krásně můžeme vidět, jak ty cihly vrátily svůj původní tvar. Když na to koukám, tak je určitě potřeba opravit boty, jo, protože když na ně přiblížím, tak tohle to není úplně to, co bychom chtěli, jo, takhle to vypadalo původně, takhle potom, ale my jsme ty boty žádným způsobem neupravovali, no a to znamená, že si to klidně můžeme vrátit zpátky z té fotky s tím hubeným chlapíkem, takže já se ujistím, že mám tady aktivní masku vrstvy, vezmu štětec pravým tlačítkem měkký kulatý, nastavím bílou barvu a prostě v masce zpátky vrátím ty původní boty, kde je krásně vidět stín a všechno. Jo a vůbec ničemu to nevadí, protože v tom skapalnění jsme na boty vůbec nešahali. Takže teď se nám už mění opravdu krásně jenom ta stěna a nic jiného. No a když takhle chlapíka máme separátně oddělenýho pomocí masky, tak vlastně můžeme dělat s tím pozadím úplně cokoliv. Jo? Já si tady můžu vytvořit pod ním novou vrstvu, vzít si štětec a tady, když budu cokoliv kreslit, no tak kreslím prostě za ním. Tohle ale úplně nechci, takže deletem vrstvu mažu. Pro pořádek si ty vrstvy trošku přejmenuju. Tady tu vrstvu pojmenuju jako hubený chlapík. Tohle bude výplň podle obsahu. A pozadí si tady kliknutím na tenhle zámeček odemknu a přejmenuju na původní tlustý chlapík. Tak a klidně si můžeme ukázat ještě nějaký ty trošku sofistikovanější způsoby, než je výplň podle obsahu. Takže já tuhle vrstvu skryju, tuhle taky. Znova s kratkou Ctrl J si skopíruju tu původní fotku, z který chceme chlapíka vyretušovat. Klávesou J vezmu nástroj odebrat. Schválně tady v režimu mám nastaveno generativní AI vypnuta, protože teď nechci používat tu generativní výplň. A zkusím, jestli mi Photoshop tohodle člověka vybere automaticky pomocí tlačítka najít rušivé prvky a lidé. Tak bohužel nepodařilo se najít lidi, na které se snímek nezaměřuje. Jo, o tomhle s tom už jsem mluvil několikrát. Zkrátka, pokud Photoshop vyhodnotí, že ten člověk, co je na fotce, je důležitý pro tu fotku, tak ho tam zkrátka nechá. A tady s ním nemůžu než souhlasit, protože bez toho člověka by to nebylo nic jiného než cihlová zeď, takže ano, vyhodnotil to správně. Nicméně to neznamená, že my si ho nemůžeme tím nástrojem odebrat vybrat ručně, takže štětec si trochu zvětším a zkrátka ho takhle vyberu. Tak, Photoshop teď bude chvíli počítat. A chlapík je pryč, jo, takhle to vypadalo předtím, takhle potom. Všimněte si, že uprostřed tady máme takovou ošklivou čáru, ale opět to nás vůbec nemusí zajímat, protože ten chlapík nám to překryje. I když možná tady mezi nohama to bude dělat trošku potíže, můžem si to ukázat. Zobrazím zase vrstvu s hubeným chlapíkem a takhle to vypadalo předtím, takhle potom. No, trošku to tady vadí, takže tento nástroj, i přesto, že je novější, tak odvedl v tomhle případě horší práci než úplně klasická výplň podle obsahu. Taky si to tady přejmenuju, nástroj odebrat. No a nakonec vyzkoušíme i generativní výplň. Zase
skryju tyhle dvě vrstvy, tady dám Ctrl J, což vlastně nemusím, protože generativní výplň nám automaticky vyrobí novou vrstvu, takže to, co ale musím, je vytvořit výběr prostoru, který nám generativní výplň bude počítat. Takže zase výběr, objekt a zase výběr, změnit, rozšířit, 20 pixelů bylo OK, takže dobrý. A teď pokud tady tenhle ten panel dole nevidíte, nebo může být kdekoliv, nemusí být dole, tak v hlavním menu si klikněte na okna a tady máme kontextový panel úloh. A tady stačí kliknout jenom na generativní výplň, nic sem psát nechci, protože chci, aby Photoshop sám vymyslel, co má být vypočítaný v té oblasti výběru a mačkám Enter. A něco mi říká, že tohle se úplně nepovede a ano, a hned víme proč. Tohle to vypadá trošku jako mikýř. No nicméně dalo nám to zase klasicky tři varianty, tohle je první, tohle je druhá a tohle je třetí, to je velmi znepokojivý. A ten důvod, proč nám to tady vygenerovalo zase další lidi, je ten, že zkrátka tady v tom výběru jsem nezakomponoval ten stín, takže ono to vidí, že nám tam zbyl nějaký stín a zkrátka i podle tvaru toho výběru nám to dopočítá, co si tak myslí, že by tam asi mohlo být a prostě nám tam zase hází dalšího člověka. A v tomhle případě by ani nepomohlo, kdybych tady přímo napsal třeba cihlová zeď, furt by to tam toho člověka házelo. Takže já tuhle vrstvu vezmu a přesunu vpravo dolů na popelnici, aby jsme ji měli pryč. A ten výběr zkrátka rozšířím. Jo, vezmu si třeba klávesou L lasso, podržím Shift, což způsobí, že k výběru budu přidávat. A přidám tam takhle celý ten stín od toho chlapíka a myslím si, že teď už by to mohlo fungovat o dost líp. Zase klikám na generativní výplň a mačkám Enter. Tak, takhle nějak jsem si to představoval. Tohle je první varianta, tohle druhá a tohle třetí. Tady se mi určitě nejvíc líbí ta první. A pokud takhle si vybereme jednu variantu, tak já jenom teď předvedu, že když si přiblížíme, tak tady je opravdu jasně vidět, že ta vygenerovaná varianta zdaleka nemá tak velký rozlišení jako ta původní fotka. A to navíc tahle fotka nijak zvlášť velký rozlišení nemá, jo? Když se mrkneme, tak tady jsou nějakých 1800x2600, takže to není žádný extrém. Nicméně dá se to trošku vylepšit, když se tady vybereme už variantu, jaká se nám líbí, tak je možný tady vlevo nahoře kliknout na tuhle tu ikonku a Photoshop nám to teď trošku ještě vylepší, zaostří. Tak, takhle to vypadalo předtím a takhle potom. No, je to trošku lepší, nějaký ty detaily navíc nám to tam dalo, takže dá se. A aby jsme viděli celkový výsledek, tak si tady samozřejmě našeho hubeného chlapíka zase zapneme a myslím si, že to vypadá docela OK. Ale pořád trvám na tom, že líp vypadá úplně ta obyčejná výplň podle obsahu, protože ona nám tady zachovala ten stín. Jo, my jsme nemohli to vyplnit tou generativní výplní s tím zachovaným stínem, takže logicky, když si tam dám tu generativní výplň, no tak ten stín nám tady úplně zmizel. Takže výplň podle obsahu je v tomhle tom případě fakt nejlepší varianta. Pokud bychom teda ten stín tam nechtěli přikreslit ručně, což je vlastně velmi jednoduchý, takže výplň podle obsahu vypnu, nechám si tam tu generativní výplň a nad ní vytvořím třeba křivky, který ohnu trošku dolu. S kratkou Ctrl I invertuju jejich masku z bílý na černou, takže veškerý působení zmizí. Klávesou B vezmu štětec, pravý tlačítko, měkký kulatý, bílá barva, krytí dám třeba na nějakých 15%. No a zkrátka tam, kde chci mít ten stín, tak to trošku takhle poklikám. Tak, takhle to vypadalo bez stínu a takhle se stínem. Jo, je to lepší, ale zase je to krok navíc, takže pořád trvám na tom, že nejlepší je výplň podle obsahu. A v tomhle videu bych vám taky chtěl oznámit jednu novinku. Až doteď moje placené služby, jako jsou živý online webináře a tak dále, fungovaly tím způsobem, že jste si prostě zaplatili vstup na jeden konkrétní webinář a do něj jste potom měli přístup. To se teď trošku mění, protože zavádím z brusu nový členství. Odkaz na tuhle stránku, kde to členství můžete pořídit, je v popisu pod tímhle videem, takže tady se můžete mrknout na všechny informace, co o tom jsou k dispozici. A je to fakt úplně čerstvý, takže tohle video, co tady je, vlastně ještě není dokončený. Jo, je tady jenom moje mluvící hlava. Máte tady i upozornění, že video bude doplněno o ilustrační grafiku. A když sjedete tady víc dolů, tak zjistíte, že to stojí 300 korun na měsíc. Přičemž prvních 14 dnů je za 50 korun, abyste se mohli tak trošku
trošku rozkoukat a rozhodnout se, jestli v tom chcete pokračovat. No a za tyhle 300 samozřejmě získáte přístup ke všem živým vysíláním, co se budou během toho měsíce konat, což je všechno tohle. A kromě toho v téhle nový členský sekci, která vypadá takhle, najdete v záznamech úplně všechny živý vysílání, co kdy dřív proběhly, takže tady jsou úplně všechny webináře, co jsme v minulosti pořádali a kdykoliv se v té členské sekci k tomu můžete vrátit a přehrát si je. A když si tady kliknete na kalendář, tak zjistíte, že tuhle neděli se koná živý vysílání zaměřený čistě na vaše photoshopové dotazy. Takže během 2 hodin nebudeme dělat nic jiného, než že vy budete mít připravený dotazy, co vás třeba ve Photoshopu trápí, nebo jak byste chtěli upravit nějakou fotku, nebo jak byste třeba chtěli zlepšit nějaký svůj workflow, a já tam budu k dispozici a budeme to společně řešit a vymýšlet. Takže pokud byste se chtěli do tohohle členství přidat, tak stačí tady kliknout na nějaký červený tlačítko a zaregistrovat se. A samozřejmě kdykoliv tohle členství můžete zrušit. Jo, není to takový to, že vás to nutí platit celý rok nějaký měsíční příspěvky, vůbec ne. Kdykoliv se rozhodnete, tak můžete členství zrušit podle toho, jak se vám to hodí nebo nehodí. No a samozřejmě nesmím zapomenout poděkovat svým skvělým členům na YouTube. Jmenovitě děkuji. Jaromír Rumíšek, Tonda Bandík, Alice Večerková, Michal Kováč, Jarka Tegl, Petr Bartošek, Zdeněk Filák, Stanislav Švec, Milan Roubal, Tomáš Mika, Lucie Vídeňská, Láďa Fischer, Pavel Bureš, Martin Smaha a Aleš Hrdlička. Zatím to všechno na jeden nádech dávám v pohodě, ale krásně se rozrůstáte, zdravím tady novýho člena Aleše Hrdličku, čau Aleši, vítej mezi námi a speciální poděkování opět patří Stanislavovi Švecovi, který je nejen rastrový vrstvič, ale inteligentní objekt. Všichni jste super, moc vám děkuju. Vážím si toho, díky. A to už je z tohohle videa úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like a komentář a sdílení a odběr kanálu a to už je asi všechno a těším se na viděnou u nějakých dalších videí. Photoshopu zdar.